Čau lidi, vítejte u dnešního videa a dneska se společně nalíčíme produkty a značkami, které vlastní známá osobnost. Tak jdeme na to. Dneska jsem na vlasy použila poprvé tady novou kulmu na vlasy. Tohle je vlastně Beauty Works v kolaboraci s Molly May. Je to takový jako balíček, je tam víc produktů, vypadá to takhle. Vy k tomu dostanete rukavici, takovýhle hřeben, podložku na tu kulmu. Dostanete tam vlastně takovýhle klipce, cvočky a pak samotnou tu kulmu. Ta kulma vypadá takhle, vypadá moc hezky, líbí se mi ta barva. Tenhle ten barel, nebo co to je, tak je fajn. Jediný co, kupovala jsem to na Beauty Bay a co mi nedošlo, když mi to přišlo, že to má vlastně anglickou vlastně tuhletu zástrčku do zásuvky. Takže jsem pak běžela do Elektra a koupila jsem si vlastně takovouhle jenom přechodku, kam to dáte a tady to vlastně dáte do naší zásuvky. A teď už se pustíme do samotného make-upu. Jako primer použiju od Dominique Cosmetics je Blur and Moisture Serum Primer. Tenhle primer dobře hydratuje, ale na moje pory to prostě nestačí. Takže teď takovej malý podvůdek použiju Elf Poreless Putty Primer. A ještě menší taková odbočka od produktů Celebrit. Použiju NARS korektor, tenhle ten matnej. Já ho mám v odstínu vanila a udělal se mi tady takovej neúplný kamarád a beru si štětec a takhle to tam na to naťupu. Ještě to maličko zrovna, ten zbytek, jenom co mám na štětci, tak obědu takhle kolem nosu. A ještě tady na čelo takhle naťupu. Mně se moc už takovýhle veliký bolákový beďary nedělají, ale když už tak to mám spíš jako ze stresu. Jinak značka Dominique Cosmetics patří vlastně influencerce Kristen Dominic. Já ji strašně ráda sleduju na YouTube a proto jsem ji chtěla i podpořit tím, že si koupím nějaký produkty. Tenhle ten primer jsem kupovala na beautylish.com, já vám dám odkaz taky dolů. Jako make-up použiju od Rare Beauty. Musí se pořádně prošejkovat. Já tenhle make-up úplně miluju. On je lehkej. Tak vždycky udělám pár teček. Je lehkej, ale velice dobře krycí. Beru si na to svoji houbičku z Shein teda. Značka Rare Beauty patří teda Selena Gomez. Já mám Rare Beauty značku strašně moc ráda. Většina těch produktů, co jsem vyzkoušela, tak mi vyhovuje a jsou fakt skvělý. Navíc se mi líbí, že vlastně Rare Beauty má i vlastní neziskovou organizaci na podporu mentálního zdraví. Tenhle make-up umí být i cakey, proto pod ní používám dobře hydratační krém a hydratační bázi a vlastně to potom nedělá žádný cakey efekt. Nejlepší je pod ten make-up použít Embrolisse krém, ten mám osvědčený a s tímhle krémem mi cakey efekt tenhle make-up nedělá. No ten bubák bude prostě prosvítat i přes to všechno. Takže ho budeme ignorovat. Jako krémový bronzer, tak jediný krémový bronzer od nějaký celebrity nebo influencera, prostě známé osobnosti, mám tenhle ten od Rare Beauty a já ho mám v odstínu Happy Soul. Beru si na to štětec od Elfu a pěkně to takhle zaťupám do pleti. Jako korektory použiju korektory od Rem Beauty. Korektory vypadají takhle. Použiju ho na ten stejný štětec, jako jsem nabírala ten NARS. Vezmu si odstín 4G a takhle začistím maličko ten bronzer. Značka Rem Beauty patří teda Ariane Grande. Teď si beru ten světlejší korektor, vezmu si normálně houbičku a takhle jenom tam zajdu tou houbičkou. Takhle to tam naberu a zaťupu pod oči. Tyhle ty korektory jsou fakt skvělý, jsou hydratační, velice dobře krycí, ale pod očima se slejvají jako blázen, takže to musíte zapudrovat.
Jako tvářenku, tady mám tvářenku Pink Pineapple od Beauty Cropu a toto je vlastně s kolaborací Amélie Olivie, která frčí na TikToku. Tahle ta tvářenka má krásnou růžovou barvu, ale přišla mi domů rozbitá a od té doby prostě se strašně suckovatí vždycky, když ji dám na ruku, na tváře, takže uvidíme, jak nám to tady dopadne. Musíte ji pořádně prošejkovat teda. Teď si pumpnu na ruku. Začneme s tímhle množstvím. Beru si štětec od Elfu. Takhle to tam zaťupu do toho štětce. A teprve to budu dávat na tváře. Já si tady vezmu zrcátko, abych se trošku viděla. Naťupu. Vlastně to objedu i takhle okolo čela a dám trošičku i takhle na nos. Ale vždycky jenom pak z toho, co mi zbyde na tom štětci. Takhle to vypadá moc hezky, přirozeně. A to množství úplně stačilo. Jako pudry tady mám dva pudry. První Fenty Beauty. Fenty Beauty je značka Rihanny. Je to vlastně Powder Foundation. Toto je odstín 120. A pak tady mám sypký pudr od Kylie Cosmetics, což je značka Kylie Jenner. Ten Fenty Beauty, já ho neustále zkouším dokola a dokola a dokola a snažím se ho mít ráda, ale on mě dělá tak hrozně cakey efekt na tom obličeji, že prostě já nevím, co dělám špatně. Používám hydratační krém, hydratační make-up, hydratační korektor a tohle mě udělá prostě suchý, matnej, hnusnej, cakey efekt vždycky na obličej, i když použiju setting spray, všechno. Takže tohle to dneska nepoužiju, tenhle pudr. Použiju teda Kylie. Ten pudr má takovýhle balení vevnitř, který mě moc úplně jako nevyhovuje. Ono, když chcete dělat baking, tak z toho balení vevnitř nemůžete dostat úplně všechen produkt a na úplný baking vám to ten produkt ani nedá. Když s tím zaklepete s tím víčkem, tak ten produkt se tam nedostane, protože vlastně to víčko uzavře tu dírku tady, takže se tam ten produkt nemá jak dostat. Když to klepete bez toho, tak to máte zase úplně všude. Já si beru svůj powder puff, jen to tak jako namočím, zbytek takhle oťupu do ruky a teď to dám pod oči. Ten pudr je krásný, udělá vám úplně takový jako filter efekt. Vyhladí všechny pory a všechno, jenom prostě není úplně ideální na baking. Bronzer nemám žádný od nějaké známé osobnosti, tak použiju svůj L'Oreal a budu hned zpátky. Ještě jsem si vyplnila obočí a na to jsem použila Rare Beauty. Tohle je jejich Shape and Fill Duo v odstínu Top. Vy máte tady vzadu vlastně takhle i štěteček a když to odděláte, tak tam máte i tuhle vlastně a la kartáček. Přijde mi to strašně super na cestování. Máte vlastně tam vždycky teplej i studený odstín. A mně se líbí, že to obočí pak vypadá přirozenější, než když si ho třeba vyplňuju tuškou. Když to vyplňuju právě tímhletím pudrovým produktem a nebo i nějakýma očníma stínama, to je jedno, tak mi to trvá vždycky díl, než když si to udělám tuškou, protože tuškou udělám vlastně čára, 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 vyčešu a mám to. Ale tohle to mi trvá prostě díl, ale vypadá to přirozenější. Jako tvářenku použiju Kylie Cosmetics v odstínu Winter Kissed. Odstín vypadá takhle, úplně nádherný. Vezmu si na to stejný štětec, jako jsem používala na ten bronzer, takhle do toho ťupnu. Překvapilo mě, že tahle tvářenka práší jako blázen, ale nakonec vlastně, když jsem si ji dala na tváře, tak není až tak pigmentovaná, jenom prostě hrozně práší tady v tom penu. A zase jsem to přehnala s tvářenkou. Já miluju tvářenku. Teď všechno zasprejuju sprejem od Rare Beauty. Tenhle sprej je fajn. Ale že by byl úplně něco extra, to se říct nedá. On to vlastně je spíš takový alá spray, než úplně jako setting spray, že by vám to ten make-up drželo na místě. Spíš to má ty produkty jako semknout dohromady. A přímě možná mám radši to Caudalie, než to Rare Beauty. Teď si vezmu ten pudr od Kylie a udělám si baking pod očima. Teď jsem dostala vlastně takhle do toho víc produktu. Vezmu si asi houbičku normálně. Pořádně to tam bobalím. OK.
protože dneska chci použít tuto krásnou paletku od Mikaely. Je to vlastně Mikaela X Glam Light. Je to vlastně ta její kolekce Path 2. Takhle vypadá ta paletka. Tahle ta velká paletka je plná právě takových jako barevných, krásných barviček. A já jsem si myslela, když mám modrý triko se Stitchem, že by jsem se ponořila vlastně do těch modrých. A možná ještě tady do týdlentý takový ala měnící barvy. Takhle by to mohlo být v pohodě, jsem si vás přiblížila. Začnu touhletou světle modrou barvou, která se jmenuje No Hush Lines. Vezmu si ji na štětec taky od Mikaely, tohle je takovej ala, takovej splacatělej, zkosenej. A dám si ji vlastně takhle na celý víčko, udělám takovej základ. Možná si ji vezmu spíš na takový větší blendiák. Mikaela je teda, říkají, královna TikToku. A ona vlastně měla s Glam Light už jednu kolaboraci a teď vlastně udělala druhou. Je tam tato velká paletka, pak je tam ještě malá paletka, která podle mě je kvalitou lepší než tato velká paletka. Protože když se podíváte, tak ty stíny nejsou jako nic moc pigmentované. Teď tam posadím tuhle modrou, která se jmenuje 2021. Takhle to nějak teď vypadá. Teď si vezmu malý blendáček, nejtmavší modrou v odstínu Wicked Awesome. Kde posadila jsem vlastně jenom do té vnější části. Tu střední modrou jsem dala do vnitřní i vnější části. A tou světloučkou modrou pořád vlastně ztrácím jenom tady takhle nahoře. Teď se rozhoduju mezi těmahle dvouma modrejma. Teď si vezmu tenhle odstín Cloud 9. Normálně ho vezmu na prst. Dala jsem ho vlastně do celého toho prostředka, toho oka, co tam byla ta mezera. Takhle to vypadá. Teď si vezmu světle modrou I Love You. Vypadá takhle. A posadím ji úplně do prostřed oka jenom. Teď si smetu ten baking, protože to bylo hlavně kvůli těm třpitivým stínům. Teď si vezmu tu světle modrou No Hush Lines a dám ji na spodní víčko. Tato modrá barva teda skoro vůbec nemaluje, takže jsem tam musela dát tu nejtmavší modrou, Wicked Awesome. Teď si vezmu ještě odstín Glazed. Vezmu si svůj starý štětec, co jsem měla v paletce od Anastázie a dám ho do vnitřního koutku. Takhle to vypadá. Ještě si beru zkosený štěteček, tuhle tu černou barvu a uděláme s ní linku. Ještě jednou to zaspreju sprejem od Rare Beauty. Teď si nalepím řasy od Mikaely. Tyhle se jmenují Daydreamer. Vypadají vlastně takhle. Takhle vypadají řasy. Já myslím, že vypadají velice hezky. Na rty použiju kombinaci Kylie Cosmetics a tohle je odstín Kylie. Já úplně zbožňuju tuhle tu tušku s tou rtěnkou. Tuška vypadá vlastně takhle. Takhle vypadá rtěnka. A já přemýšlím, že bych ještě do středu dala tuhle tu rtěnku od Gabriely Salvete. Je to od tím Pillowtalk. Takhle jsem si ji dala na ruku a takhle jenom zaťupu do středu rtu. Jako rozjasňovač použiju od Mikaely také z té kolekce Path 2. A tam jsou vlastně takhle tři rozjasňovače. Máte tam teda i zrcátko. Ale máte tam do zlatá, ten prostřední je do zelená a ten krajní je do modrá. Tyhle jsou takový hladce namletý, tyhle má v sobě větší kousky, takže bych ho spíš asi používala na oči, než úplně na tváře, pokud jako na Halloween to může být hezký, ale opravdu tam jsou takový velký kousky. Já si beru takovejhle štětec a vezmu si tenhle krajní rozjasňováč, takový a la do modrá. Takhle ho lehkýma krouživýma pohybama nanesu. A už se vidím, že jsem ho tam dala
moc. Dám ho i takhle pod obočí. No jo. Je to trošku víc, ale rozjasňovače a tvářenky není nikdy dost. Ještě jsem vyhrabošila Lesknarty. Tohle je vlastně taky od Mikaeli z té kolekce Path 2. A tenhle má být takovej do studena. Ještě tam je jako teplejší. Ježišimaria. Tak ten lesk má v sobě strašně velký třpitky, glitry, něco takovýho. Jako rozhodně to ladí s těma očima, ladí to hlavně s tím rozjasňovačem, teda to jsem přehnala, ale přemýšlím, jako mě nevadí třeba takhle na veřejnost, na nákup nebo nějak, ale úplně pro každýho to úplně nebude, si myslím, no. Ale jedno se musí nechat. Rozjasňovač, ten lesk, krásně ladí k týhletý veliký paletce barevný od Mikaeli, protože tady jsou vlastně takový krásný třpitivý barvičky. A myslím si, že to krásně ladí k týhle veliký paletce. Ještě vám chci jenom ukázat, takhle vypadá ta malá paletka. Tahle paletka je, rozhodně patří do mojí top 5 nejoblíbenějších paletek, protože, koukejte, ona je strašně krásná. Máte tam krásný neutrální hnědý, ale zároveň tam máte i nositelný zelený, který se krásně hodí k těm neutrálním. Takže vy s tím můžete udělat nějaký jako krásný nositelný líčení, ale zároveň můžete udělat třeba i pokud chcete jenom malinký ozvláštění, trošku zelený do vnitřního koutku, nebo naopak zelený, krásný oči. Takže a co se hlavně týče i kvalitou. Mně přijde, že tahle ta malá paletka má lepší pigmentaci stínu než tahle ta veliká. Teď si sundám ty svoje vlny krásný. Uvidím, co jsem to vlastně udělala. Dneska jsem to zkoušela teda poprvý, takže nemám moc velký očekávání, protože vždycky mi trvá, než se naučím pracovat s nějakýma těmahle hair tools. Takhle to vypadá. Já nevím, ty vlasy prostě... Já pořád se snažím najít nějaký perfektní nástroj na takový hezký, větší vlny, ale uvidím, ještě to musím pořádně vyzkoušet, tuhle tu kulmu. Měla jsem ji dneska teda poprvý a je vidět, že jsem ji používala teda poprvý, řekla bych, podle mě. A jinak takhle vypadá final look. Používali jsme teda značky, které vlastní celebrita, nebo pokud jsou v kolaboraci s nějakou známou osobností, influencerkou. Moc krát děkuju za shlédnutí tohohle videa, budu ráda, když mi necháte nějaký like, komentář, anebo i odběr a uvidíme se spolu zase příště. Ahoj!